My děkujeme i Karlu Krejzovi. V čem tkví potenciál malých obcí a venkova? A jak k ním máme přistupovat? Nejen o tom pohovoří místopředseda ODS a předseda senátorského klubu občanských demokratů, pan Miloš Vystrčil. Takže vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, jako senátor za Jihlavsko a táta a dědeček nemohu začít jinak než včerejškem. Dukla Jihlava je extraligová a já mám od včerejška čtvrté vnouče. Takže ať řeknu cokoliv, tak už můžete jenom tleskat, protože je vůbec výkon, že tady takhle stojím. My jako ODS jsme silní na obcích a jsme tam respektovaní a ten systém, který dneska na obcích funguje, jsme často vytvářeli. To, co dle mého názoru úplně neumíme, je toho využívat v jiných než komunálních volbách. Tady ten první graf, který vidíte, znázorňuje dva sloupce s dvěma čísly. 14 tisíc, to je počet členů ODS. Ty všichni by měli pracovat ve volbách, které nás čekají. 1500 je číslo, které označuje počet členů ODS, kteří jsou komunálními politiky. Každý z nich v průměru získal 6 tisíc hlasů v komunálních volbách, které byly v roce 2000, kolik to bylo, 14. To znamená, že každý devátý člen ODS je komunální politik a že jsme poměrně silnou skupinou. To, že jsme silnou skupinou, bylo vidět i podle toho, kolik tady z těch lídrů kandidátek do poslanecké sněmovny byli bývalí nebo i současní komunální politici. To, co jde, je, aby jsme teď, když budou volby do poslanecké sněmovny, jak v tom počtu těch 14 tisíc, tak v tom počtu těch 1500 vylezli na ty barikády a bojovali. Protože kdo říká, že komunální volby a jejich výsledky a volby do poslanecké sněmovny a jejich výsledky spolu nesouvisí, tak ať se chvilku dívá na tenhle ten slide. To jsou výsledky do komunálních voleb a získaná procenta hlasů v roce 2006, 2010 a s ročním rozdílem 2014 a 2013. Ta korelace je téměř jedna. To znamená, pokud jsme silní na obcích, tak jsme silní v parlamentu a pokud budeme silní v parlamentu, tak budeme silní na obcích. Čili vyplatí se... Vyplatí se poslancům, a Zbyněk Stanjura tady chybí, ale on to ví, aby pracovali pro obce a podporovali obce, zejména naše komunální politiky. A teď, a to je hlavně důležité, vyplatí se našim komunálním politikům, aby vylezli na ty barikády a aby v tomto okamžiku podpořili naše kandidáty do poslanecké sněmovny, kterých je 340 a oni to sami nezvládnou. Jsou to spojené nádoby. Co je zajímavé a kde máme, bych řekl, díru v rámci naší volební kampaně, je tenhle graf. Ten první vyšší sloupec, to jsou získané hlasy v komunálních volbách, ten druhý nižší sloupec, to jsou mandáty, které jsme získali. Jednoduchou úvahou, kterou tady dokážeme udělat úplně všichni, je zřejmé, že na malých obcích zkrátka chybíme. Že přestože máme hodně hlasů v komunálních volbách, také získáváme v Praze, v Brně, Ostravě, Jihlavě, ale na malých obcích je prostě nezískáváme, protože tam často vůbec neexistujeme. A pokud dneska centrální volební štáb funguje a připravil nějakou strategii, tak ta zase se bude promítat zejména do těch větších měst a obcí a v těch malých to zkrátka musíme odpracovat individuálně.
v těch 14 tisících nebo v těch 15 stech. Pokud to nedokážeme, tak na těch malých obcích tu podporu mít nebudeme. A není to nezadatelné množství a není to přirozené, protože na malých obcích my máme přirozené voliče, máme tam lidi, kteří jsou zvyklí sami o sebe starat, jsou zvyklí se sami na sebe spolehnout a jsou zvyklí dělat věci, které my ve většině případů máme v programu. Co tedy s tím a jak z toho ven? Ty recepty existují a jsou jednoduché. Ten první je v citátu Tomáše Garrigua Masaryka. Hledáš-li pomocnou ruku, tak tu první máš na konci své paže. To znamená, není možné se v budoucích volbách do poslanecké sněmovny dívat na těch 340 kandidátů, jak se snaží, abychom získali co možná nejlepší výsledek. Je potřeba jít na ty barikády a je potřeba pomáhat. Tady zmíním jednu věc. Nezaznělo to tady. My jsme už jednou dokázali, že si umíme sami pomoci. My jsme před 3 roky byli ekonomicky a politicky na dně. Dneska jsme stabilizovanou stranou a hospodařili jsme s 10-milionovým, já říkám, 20-milionovým přebytkem. A to, že se to podařilo, v duchu hesla, když se nepochválíte sami, tak vás nikdo nepochválí, je zásluha všech členů ODS a zejména vedení ODS, které se nebálo riskovat a dělalo nepopulární věci, za které jste nám nadávali. V čele s předsedou Petrem Fialou a ty keci, pardon, nepoužívám normálně toto slova, o tom, že nemáme předsedu, který dokáže řídit, vést a dávat příkazy, jsou nesmyslné. A já to tady říkám jako člověk, který na těchto věcech nezávislý, nemám důvod komukoliv, cokoliv podlézat, slibovat. Prostě strana funguje, strana je organizovaná, tento náš sněm, naše konference toho důkazem a my si nenechme tu navracející hrdost a sebevědomí vzít nějakými řečmi těch, kteří nám to závidí. A to poslední je plně známé. Nikdo jiný než my sami to za nás neudělá. Je to zkrátka tak a já vás na konci svého vystoupení chci poprosit, abyste se vrátili z té naší matičky Prahy do těch našich matiček obcí a měst a poprosili naše členy, naše sympatizanty, aby si uvědomili, jak důležité budou volby do poslanecké sněmovny v roce 2017, aby to s náma znovu zkusili, aby si přečetli náš program a společně se vydali na tu cestu, která bude znamenat to, že nakonec se staneme nejsilnější pravicovou stranou na české politické scéně a ve volbách uspějeme takovým způsobem, že nejen, že zastavíme levicově populistickou vládu, ale dokonce mnozí budou prosit o naší přízeň. Děkuji za pozornost.